Bouře ve zdravotnictví na Ústecku pokračuje. Potom, co kanceláře nedobrovolně opustili ředitele všech 5 krajských nemocnic, je na nuceném odchodu taky lékařka, která se veřejně opřela do rozporuplné zakázky. Údajně neprůhledné zakázky a zvýhodňování některých firem lékařka Alena Dernerová kritizovala před měsícem na půdě zastupitelstva krajskou zdravotní za to, že kupuje rentgeny firmy Swiss Re, přitom za stejné peníze může nakoupit lépe vybavené přístroje od jiných firem. Teď musí z Mostecké nemocnice po 20 letech odejít. Já v tom vidím jedině politický tlak, protože tohle všechno se vlastně odehrálo po mém vystoupení 28. ledna na krajském zastupitelstvu. Neangažoval jsem se, nevím to a mě osobně tato informace velice mrzí. Lékařka tvrdí, že dohodu podepsala, protože na ní zástupci krajské zdravotní tlačili. Pokud by to neudělala, měli jí hrozit ukončením budoucí smlouvy o pronájmu ordinace v areálu nemocnice. Můžu říct, že mě to teda děsí, protože jsem si říkala, že 20 let po revoluci se už nic takového nemůže stát. Zaměstnavatel nebude uvolňovat informace z obsahu pracovně právního vztahu, který se jmenuje smlouva o zaměstnání. Já osobně si nedovedu představit chod oddělení. Bez ní. Za Dernerovou se postavili lékaři z dětského oddělení, to už se potýká s nedostatkem personálu a odchod jediné dětské neuroložky, která na Mostecku je, způsobí další problémy. Krajská zdravotní za ně totiž teď nemá náhradu. V nemocnicích krajské zdravotní lékaři odcházejí, ale také přicházejí, takže bude sehnána adekvátní náhrada. Naprosto nevěřím tomu, že by někdo z dětských neurologů teď honem nám přišel pomáhat do našeho okresu. Odchod doktorky Dernerové může mít další dohru. Lékaři zdejšího dětského oddělení totiž zvažují hromadnou výpověď. Tereza Baldová, Česká televize.